Je to jenom náznak, ale pořád ho cítím tady v budově. Jděte za mnou, pane Ecclesy! Hezký, Phoebe. Promiňte, ale duším se musí pomoct. To je Jsou věci. No prosím, jen se klidně smějte. Ale existuje spousta věcí, kterým sice nevěřím, ale přesto na nich možná něco je. Jako třeba... Třeba ty kruhy v obilí, nebo bermudský trojuhelník, nebo evoluce. Počkat. Tím chceš jako říct, že nevěříš v evoluci? Ne, ani moc ne. Vážně nevěříš v evoluci? Nevím, ale upřímně řečeno, opice, Darwin, to všechno se hezky poslouchá, ale podle mě je to až moc jednoduchý. Moc jednoduchý? Moc. Proces, v němž se každá živá bytost na téhle planetě vyvíjela